Zdravím lidi, máme neděli 8. října 2017 a jdeme se podívat na můj první týden, kdy začínal jsem 1. října s hmotností 79,5 kg a 102 cm v pase. V pátek se povedlo, že už jsem byl na 78,9 kg, super, a od soboty jsem na 101 cm v pase. Bohužel hmotnost se neudržela, dneska to bylo nějakých 79,3. Ale to je v pohodě, to se zlepší, protože jsem ještě nezačal pořádně cvičit a hlavně pořád ještě ta disciplína, co se týče jídla, není úplně ideální. Takže byla tam jednou půl litrovka kofoly, byla tam, co je to nejhorší, tak v sobotu, jestli se nepletu, včera ano, včera jsem spořádal přes 200 gramů vysočiny, byť to bylo s corn bagetou a nějakou další zeleninou, ale prostě je to hrozný. Ještě k tomu jsem si tam dal předtím dopoledne pařížský dortík, takže fakt ne, není to super. Do toho jsem 3 dny po sobě, to znamená středa, čtvrtek, pátek, měl 0,5 litru granka, to taky není v pohodě. Byly tam v úterý smažený bramborový placičky, taky není v pohodě. Jo, takže opravdu není to úplně nejzdravější. Bonus bylo v neděli na večeři, jsem si dal těstoviny, taky není úplně OK. Jo, každopádně byla tam jedna ovocná snídaně, 4x svačinka, v tom ovoci byly nějaký jabka, mandarinky. Poprvé v životě jsem ochutnal fíky, z čehož mám radost. A co se týče zeleniny, tak té je docela dost, tam je to v pohodě. A tam je nějaká jarní cibulka, kdo pak mi to tady píše, paprika, takže okurka, rajče, takže pohoda. A vydrž, točím. Tak. A takže se zeleninou nemám problémy, stejně tak nemám problémy s tím, že piju pravidelně kefír. Za ten týden to bylo 4x, celkem 4 dny, teda celkem asi 7x. Což právě je super na zažívání, nemáte potom problémy, když to spojíte všechno, zkombinujete a tak dále, je to super. Poprvé v životě jsem kromě fíku taky ochutnal karbenátek z mořské štiky, ten byl taky super, takže dobrý. Jinak co se týče toho cvičení, tak 180 kliků za týden, nic moc, 240 dřepů, taky hrozný, 40 lehsedů, takže taky nic moc. Nejdelší byla série 4 a to se mi povedlo kdy, tady se na to koukám, v pátek se mi povedlo 4x po 10 klikách, jo, dřepy jsem zvládl vždycky pouze 3x, kecám 2x, ani jednou se mi nepodařily 3 série, takže opravdu jako nic moc. Co se týče chůze, tam mám nachozeno přes 20 km, což mě přijde v pohodě, naběháno přes 5 km, no, to je slabý, chtělo by to trošku víc. Ale mám naježděný 12,5 km na kole, z čehož mám radost. Dokonce je tam 5-kilometrová trasa s opravdu hodně velkým stoupáním. Tuhle trasu prostě vzdávám prozatím. Budu jezdit jenom tu 2,5-kilometrovou, kterou běhám, třeba 2 kolečka. Byl jsem si jednou zaplavat, taky jsem vyšel těch 18 pater. Úplně pohodičkově, v klidu, bez zadýchání, bez spocení. Což byla výzva pro vás všechny olomoučáky, předveďte se, pojďte, zkuste si to vít jakože na pohodu, jo, těch 18 pater, za kolik to dáte vy. Já jsem si dal limit, že to zvládnu pod 9 minut a zvládl jsem. A úplně stejně mě udělalo radost, že jsem zvládl v kterýsi den, musel bych se podívat, myslím si, že to byla asi středa, nevím, nebudu to teď hledat a můžu to hledat, tady to mám a bylo to 6. takže ne ve středu, ale v pátek. V pátek jsem zvládl 2,5-kilometrovou trasu v mým osobním rekordním čase 23:21. Překonal jsem čas, který jsem měl předtím v kraťasích, v tričku, v úžasném počasí, teď to bylo prostě v hnusném počasí. Ještě k tomu jsou nachcípanej, jo, takže v pohodě, jsem maximálně spokojený. Stejně tak mám radost, že se mi podařilo ve středu zvládnout 400 a zvládl jsem to za limit, který jsem si stanovil, a to je
pětkrát horší čas, než je čas světového rekordu. A být pod tímhletím pětkrát horším časem, což mě se povedlo, protože jsem to dal za 3 minuty a 1 vteřinu. Takže jako za 3 minuty 400 jsem maximálně spokojený. Průměr 7,28 km za hodinu. Ano, 7,28 km za hodinu. Takže opravdu jsem maximálně s tím spokojen. Chtělo by to přidat toho běhání, protože koukám, že tady bylo pouze v pondělí, v neděli nějaký kratičký běh, a ve středu, ve čtvrtek, v pátek, v sobotu jsem se na to vykašlal, takže lidi, není to žádný převrat, jo, prostě centimetr v pase za týden, nic moc, hmotnost de facto stejná, ale důležitý je, že jsem spokojený, že se cítím v pohodě. Zvládl jsem natočit video na prvního hejtra, zvládl jsem natočit moje úvodní video, zvládl jsem opravit problémy se zvukem, kdy mi blbnul zvuk, zvládl jsem natočit to video ohledně těch 18 pater a udělat pro vás výzvu. Taky se mi podařilo natočit video ohledně té 400 na atleťáku. Úplně spokojený, nejvíc jsem spokojený s videem, který jsem natočil ohledně toho 2,5 km, když jsem si natočil úvod při vítání. Potom se mi podařilo tam hodit střih, když jsem tam dal intro. Podařilo se mi najít od jedné frýdecko-mistecké kapely Miraj úžasnou skladbu, kterou jsem tam střihnul, hodil do toho. Pak jsem udělal druhou část videa, kdy už bylo po závodě. Fakt jako jsem spokojený. Vím, že mnoho z vás řekne, že to je amatérismus, trapný, stříhány na mobilu, kvalita nic moc. Ale lidi, já nejsem profík, já se tím neživím. Já to prostě dělám, protože mě to baví a že vám chci ukázat, že to jde. A že nepotřebujete special vybavení, že nepotřebujete programy za 100 tisíce a 10 tisíce a za 100 tisíce hardware. Prostě začněte takhle. Jo, tady mám telefon za nějaký 4 tisíce plus minus, mám tady aplikaci, která je zadarmo, mám tady 0,15 megabit internet, takže retard, kdy přes noc musím nahrávat ty nahrávky, ale prostě nevzdávám to, jo. Jsem invalidní důchodce po 2 operacích za srdcem, třetí mě čeká příští rok a mohl bych si najít 1000 dalších důvodů, proč něco nejde. Ale já nehledám důvody, proč to nejde. Já hledám způsoby, jak to udělat. Ano, možná kvalita není úplně ideální a možná byste natočili mnohem lepší. Tak prostě se zvedněte a natočte. Protože ti, kteří něco natočí, ti, kteří mají nějaké výsledky, ti mají právo mě kritizovat. Ale vy ostatní, kteří jenom kritizujete a nemáte vůbec nic, nemáte jediný video, nemáte jediný zhlídnutí, tak běžte do háje. Přestaňte kritizovat, zvedněte zadek a jděte něco dělat. Jo? A neříkejte, že chcete. Jak řekla paní Růžičková, chtěl bych, neznamená nic, ale chci, dokáže změnit svět. A já chci a mám víru. A nic není nemožný tomu, kdo věří. Takže mějte se a uvidíme se zase za týden. Ahoj.